Dobrý den, já jsem vám přijel vyprávět o Google Cloud Platform. Jednak teda, jak říkal Petr Feršman, jsem z FNX.io, o tom možná řeknu chvilku víc potom. A vedle toho ještě digitální agentura Multimedia Ateliér. Na Twitteru Tomucha, na Google+, takhle, jak to tam je napsáno. A vedle toho všeho jsem Google Developer Expert 2014-2015 na tu Google Cloud platformu právě. Tak něco o tom snad vím. Ne ovšem teda, to ona je to hrozně košatá úsada jako nástroj. Tak já se budu snažit držet se těch témat, který znám a některé dotazy třeba nebudu schopný zodpovědět. FNX.io děláme backendy právě na Google Cloud Platform, na Amazon, kde seš na Amazon. Když odsud odejdete s pocitem, že buď je to fakt jako super a že byste to taky chtěli dělat, tak we are hiring. A když byste odešli s pocitem, že to je fakt těžký a že to dělat nechcete, tak řekněte šéfovi, že my to děláme. Dvě možné jako výsledky toho dnešního představení. Google Cloud Platform. Kdo z vás to používá třeba, abych věděl? Jeden, dva? Kdo používá nějakou jinou cloudovou platformu, jako Amazon, nebo já nevím co, vlastně OpenShift? Taky. A kdo vlastně vůbec třeba nevyvíjí webové aplikace tady, nebo mobilní aplikace? Tady někdo takový, kdo programuje mobilní webový? Dobrý den. Pro vás tam taky něco mám. Dobře, tak je to prostě sada nástrojů, jak se dostat do toho cloudu. Jak mít možnost provozovat své aplikace na té stejné infrastruktuře, na který běžejí věci, jako je YouTube třeba. Jo. Ve stejných datacentrech se stejným, nevím co, chlazením a připojením a se vším. Málo kdy to je nějaká, nedá se o tom prostě uvažovat, jako že to je jeden nějaký nástroj, že si spustím virtuální mašinu někde v cloudu a to pak používám. Taková možnost je tam jakoby taky. Ale všichni ty poskytovatelé tadyhle z těch cloudových platform, tam mají vždycky nadspáno hory a hory dalších funkcí, které můžete využít, dalších služeb, které můžete volat tak, aby pokud možno vám co nejvíc těch starostí jakoby ušetřili. Jo. Já právě nezvládnu určitě mluvit jakoby o všech, co tam jsou, zvládnu, zaměřím se hlavně na ten App Engine, který mně přijde vlastně nejúplně pohodlnější ze všeho toho, co bych já teď mohl použít pro to, abych se do cloudu nějak dostal se svojí aplikací. A pak nějaký zajímavý špeky, které tam jsou, jako tamhle BigQuery, Vision API a řekneme si, kam tam ukládat data, jak tam ukládat data a co s tím dělat. Bude to hodně, toho bude asi vlastně ani ne, ale bude to v Javě, bude to, něco bude v Node.js, něco bude v Dartu, něco bude i v Shellu, tak doufám, že každý tam uvidí kus nějakého svého jazyku. Kdo to používá, abyste si nemysleli, že to je nějaká exotika? Tady jsem vybral nějaký loga se znamu tam zákazníků, co byste třeba mohli znát. A nově získali do té cloud platform Spotify, což asi znáte, tak Spotify běží tamhle na tom Google Cloud platform. A Snapchat. Je tu někdo tak mladý, že používá Snapchat? Je tu někdo tak starý, že neví, co je Snapchat? No, to je pro tu mládež takový právě sdílení obrázku a má to hroznou výhodu v tom, nevím, proč o tom mluvím, a má to hroznou výhodu v tom, že ten obrázek pak jako se smaže u toho klienta, víte? Když se jako vyfotíte nějak, tak ale on se nemůže uložit, jo, a ten obrázek se po chvíli zase smaže. Chápete, že to se teenagerům jako hodí v dnešní době. A fakt tam nejde. Tak, jo.
Kdo se bude opravdu jako nudit v některých těch pasážích a nebude toho vůbec zajímat, tak může tady si mezi tím podívat, jak takový datacentrum vypadá. No. Teďka nedávno udělali takovýhle krásný 360-kový video, který nejlíp funguje teda jako na mobilu, že se pak kouká prostě vedle na ty servery, tak tady na ně máte QR, použijte, ono to i mluví, že? Použijte v případě tedy jakoby zábavné nouze, jo? Budete nudit takový. Ten je tam na každém závěru nějaký takový strýc, pozoruje prostě toho, nevím, kameraman tam asi není, ale toho vypravěče, jestli nechystá se vytáhnout nějaký kabely. Tak, QR, jo, vyfotili jste si, bude se vám hodit. No, a ještě obecně malinko na úvod, nebudem tady zacházet do detailů, co cloud computing a k čemu. Já řeknu za sebe ty hlavní důvody, proč já to používám, proč mě se to jakoby líbí a hodí a řeší to moje starosti. Důvod číslo jedna je tamhle možnost zbavit se těch operations. Mít možnost tu aplikaci nahrát někam, kde se o ní nebudu vůbec muset jako starat. Když ten server z nějakého důvodu nevím co zbuchne, tak ona sama naběhne zase, bude to v pořádku a nejspíš si toho nikdo ani nevšimne. A nebudu to muset zálohovat a nebudu muset se trápit tím, že jsem tam deploynul nějakou blbost a potřebuju to vrátit o jednu verzi nazpátek, která mi ještě fungovala a ta nová verze už mi nefunguje. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Bezpečnostní aktualizace, že jo, Linuxový jádro si optimalizovat takhle a takhle, to prostě úplně jde jako mimo mě, hrozně mě to jako nebaví. Je ten hlavní důvod, proč já tam jsem, je, že nemusím řešit ty operations, že se to řeší samo líp, než jako bych to já dělal. Druhý podstatný důvod, který musíte vzít v úvahu, je jakoby nějaká elasticita. No, je takový jakoby polomítus, že ten cloud je nějaký, nevím co, levnější třeba nebo něco. To nemusí být nutně pravda, jo? Levnější to začne být v momentě, kdy vy vlastně využijete nějakou elasticitu. Když víte, že v Čechách je špička návštěvnosti prostě od 17 do, nevím, 19, když lidi odejdou z práce a jdou si zkontrolovat internet, tak víte, že v těch časech vy potřebujete silnější železo. A zbytek ne to železo, ale že ho zahálí. To je špatný, protože byste se ho koupili celý. Tak pokud jste schopni nějak rozumně využít elasticitu toho cloudu, tak je to určitě další důvod, proč se tam přestěhovat. Tady je krásný příklad, jak právě efektivně využít, zelastizovat nějakou úlohu. To se hrozně líbí. To je jako renderování počítačové grafiky ve filmech. Tak jo, udělají se nějaký 3D modely a pak se na to pouští ten ray tracing. Jakoby sleduje se, kudy letí ten paprsek a podle toho se vyrendruje barva, že jo, toho pixelu. A teď on se odráží v tom modelu prostě a podle toho to dopadne. A tohle musíte udělat v HD kvalitě pro každý pixel. Takže jasný, že to není nic jako výpočetně jednoduchého, když máte půlku filmu vyrendrovat tímhle způsobem. No a to je právě úloha, která se hrozně snadno dá paralelizovat. Takže tady na to je nějaký produkt, ale princip je takový, že dřív jste musel mít nějaký doma obrovský klastr, který vždycky jste nahodili a teď on celou noc počítal a ráno vám ukázal, nevím, 30 vteřin toho filmu a vy jste mohli začít znova, protože se zapomnělo na květinách. A tady si natočíte 1000 instancí, každý tý pošlete třeba jeden obrázek, nebo jenom výřez z toho obrázku. Ona ho vyrendruje, někde se to poskládá a to, co dřív trvalo, říkám, dny, tak teď máte jakoby za hodinku. A platíte vždycky jenom malé, že jo, za tu dobu, kdy ty stroje běží. Takže tu jednu hodinu vám to se to točí na ty kreditce, ale pak to zase se poschazuje. A neplatíte nic. Tak jakoby krásný příklad toho, jak tu elasticitu použít. Nevyplatí se to natěžení bitcoinu, že jo, cenově třeba. Můžete to vyzkoušet, ale nevyjde vám to. A třetí důvod, který taky je zajímavý určitě, je jakoby ty technologie, co v tom cloudu mají.
ať se to týká, já nevím, NoSQL databáze třeba, nebo nějakého autoscalování, nebo nějakých, že oni mají Google Translate API, překladač, nebo Speech API, který prostě zvuky převádí na text. Tak to jsou věci, ke kterým byste se taky nějak dobrali, že jo, ale to úsilí by bylo jakoby neuměrný, takže je možný, že v tom cloudu je schovaná nějaká technologie, kterou vy chcete, potřebujete a vlastně ji můžete mít takhle, nemusíte se trápit nějakou vlastní implementací a rozběhávání pochybných open sourceových projektů, který nějak jakoby se budete snažit slepit dohromady. Tak třetí důvod, proč mě to jakoby osobně zajímá. Tak, kudy teda nejsnáz do toho cloudu, nejsnáz právě přes použití nějakých API, který ten Google nabízí. Oni mají API jakoby na všechno, těch endpointů mají víc než jako 100 třeba. Takže cokoliv v podstatě vy potřebujete dělat, i v rámci třeba potom e-cloud platform, no, spustit si instanci, vypnout si instanci, to všechno se dá dělat přes nějaký jejich restový API. A teďka zveřejnili krásný, to vám právě rád ukážu, Cloud Vision API. Si používáte Google Photos? Někdo? Co? Ne? To je jakoby, vlastně tam jenom hrnete ty obrázky a on vám je jakoby taguje podle toho, co na nich je. Takže když pak řeknete na nimi všechny obrázky, kde je Lego, tak on vám najde všechny fotky dětí jako s Legem. Nebo všechny, kde je pes, tak on vám najde všechny fotky, kde je pes. Bez toho, že byste mu tomu museli něco jako říkat. A to vy teďka můžete ve vašich aplikacích nabídnout klidně taky vašim zákazníkům. Je to právě krásný, jednoduchý příklad, jak ty apička vlastně fungují, jak se jako používá. Tohle jsem vyfotil loni v létě. Je z toho vidět za prvé, že jsem loni v létě byl ve Vídni, a za druhé, že nejsem příliš dobrý fotograf. A kdo ví, co to je za dům? Co? No vidíte, Hundert Wasserhaus, takový ujetej prostě barák, na který jsem se musel jít podívat. Není to žádná právě úplně jako velkopamátka, ale lidi se na to chodí dívat, protože to prostě vypadá jako potrhlé a trčí z toho stromy a je to jako zajímavý. Tak jsem si to tak jako vyblejsknul a běžel jsem dál. A to je právě ta fotka, kterou jsem jako poslal do toho API. Já ukážu, jak jsem to teda udělal a co ono mi to vrátilo. Tak, příklad číslo jedna. Cloud Vision. Vidíte to? Přečtete to? Nebo mám ještě přitlačit? Mám přitlačit? Ještě větší. Tak. Takže tady je ten obrázek, jo. Jasně. Fotka. A tady je ten skript, který to tam já jako pošlu. Začneme zvolna, začneme jenom jako v shellu. Takže tady na začátku já vemu ten soubor s tím obrázkem, respektive kterýkoliv, který si sem dám, spočítám base64, narovu si to do proměnný data. A pak sestavím tady ten dlouhý string, což je zjevně JSON. No a potom ho čistě takhle curlem pošlu do toho jakoby API. Jo. Normální situaci to asi takhle dělat nebudete, že jo, použijte knihovnu nějakou pro váš jazyk a tak dále, ale já se jako purista, že rád vidím, když to má ve spodku něco, co je opravdu jako co nejvíc low level a chápu, jak to funguje. Takže tohle funguje tak, že sestavím JSON, pošlu tam ty data, tady, čup, nemusel bych nutně takhle, to by 64, mohl bych to udělat nějak efektivně, ale to si řeknu pak. Ne, a řeknu si, co všechno potřebuju. Face detection chci, landmark detection, logo, label detection, safe search detection. Všechno, co umíte, tak mi ukažte a o tom obrázku mi to řekněte. Jo, a tady dole akorát je vidět nějaký API klíč, že jo.
to není zadarmiko, jo, prvních třeba 1000 je zadarmiko a potom už jako platíte za to užívání toho API. Máš uvědomuješ, že to zveřejňuješ? K tomu se API dostane, to já samozřejmě, jakmile tady skončím, tak ten klíč zruším, jo, to je jasný. Je hrozně vtipný třeba mít takovouhle přednášku, teď nahodit ty virtuální mašiny a ukazovat, jak si krásně můžu prostě postavit jako 4jadernou, 8jadernou mašinu, 32 giga a pak ji nechat jako tam zapnutou, že? Zapomenout na to, že tam běží. Tak to je pak drahá přednáška. Šup tam s tím. Možná jsem to rovnou mohl někam přesměrovat. Přesměrem to tady. A já to otevřu v nějakým... tady v ideji. Co mi to vrátili? Tak, tady zrovna odpovědí těma, co jsem si vlastně všechno objednal, tak to mi jakoby vrátí face annotations, landmark annotations. Tak zaprvé to najde obličeje, to asi nikoho nepřekvapí, to umí každý foťák. No, tady polygon, respektive to je teda, co to je, to polygon? Je to polygon, ale je to obdélníček? Já vám nevím. Je to obdélníček. Je to obdělníček? Tak dobře, obdělníček, kde je ten obličej. Ale to není všechno. Pak mi ještě řekne, no, levé oko je tady a levý koutek levého obočí je tady a pravý koutek levého obočí je tady a špička nosu je tady a horní red tady. Jako, se mi líbilo, když jsem to viděl, to je hezký samozřejmě. To ale ani nevím, co to je, jo? Glabela, kde to mám, jako? Že když nevíte, kde máte glabelu, tak se vyfotíte. Pošlete si to do Vision API a oni vám řeknou, kde je vaše glabela. Jako orientace toho obličeje v prostoru třeba. Nálada, jo? Joy likelihood, to bohužel teda jsem se vybral takovou tetu, která jakoby je akorát... Akorát prostě teda jako... A je ráda, že je naživu, jo? Prostě běhá po Vídni turistka a... Nevím, jak daleko ještě doběhne, no. Tak joy likelihood není. Sorrow taky ne, anger taky ne a jakoby nějaká unava tady není. A to vám řekne o tolika obličejích, kolik jich tam samozřejmě najde na té fotce. Landmark annotations. To mě dostal, jako no. Prostě z té fotky on teda poznal, jasně, to je Hundertwasserhaus, to známe, latitude, longitude, tady na tom obrázku je to tady, jsem si skoro jistý, že to opravdu je Hundertwasserhaus. Děkuju. Otaguje to, tady zrovna to jako není žádný zázrak. Watervej si myslí, že to je nějaká vodní cesta, to nevím, jak se mu stalo. Neighborhood, tak to je jako jasně, ale k ničemu. Street, dobrý, festival, no skoro by to mohl být festival a asi jako výraz tý paní, no, si měl uvaze, že by to mohlo být jako závod. A když se na to podíváme, tak jako možná. A samozřejmě OCR teda, najde tam texty, které tam jsou, Anfang a House, řekne zase, kde ty jednotlivé slova tam jakoby najde. Tady je ten Anfang, jo. Prostě nechápu vlastně, jak dělají. A jasně, tady nám to řekne nějaký jakoby obecní meta informace, jestli je tam nějaký adult content, jo, nebo nějaká violence. To se taky samozřejmě může hodit v momentě, kdy děláte nějakou, ne, sociální síť nebo něco takového. Tak určitě je dobrý jako mít jistotu, že nám nebudou věci, které by vás mohly nějak poškodit. A pak nějaký tady image properties, dominantní barvy, ta už mě tolik jako nepobavilo, jako tady levá brada a prostřední oko, kde se nacházejí. Tak, to je příklad jakoby technologie, kterou vy byste sice samozřejmě nějak byste ji dohromady dali, ale teďka strávili byste stovky hodin jakoby strojového času tím, že byste jí to nějak jako trénovali, učili a diplomka to je asi hezká, ale prostě
pro komerční platnění to možná jakoby nechcete absolvovat, že? Tak tady použijete existující API, který, jak jste viděli, vlastně nemůže být jednodušší, že jo? Pošlu tam JSON, dostanu na zpátek JSON, tak o co jde. My obecně ty APIčka, oni mají, řekl bych, pěkně jakoby zdokumentováno, začnu tady třeba. Jo, všechny ty endpointy jsou někde tady, když najdu to vision, tak to má jeden tady endpoint vision images annotate a tady si jakoby můžete vyzkoušet, že chcete, nevím, něco blablá přidat obrázek a zkusit to tam poslat, ne, souhlasím se vším, takže tady si to pak můžete skopírovat jakoby, a použít takhle všeho, jak jsem to udělal já. Tady samozřejmě on mě vynadá, že jsem neposlal žádné obrázky. To je taky asi malý, ale že jo? Je menší. A tohle je tam vlastně pro každý to API, který mají, je tam nějaký klikátko, na kterém si to můžu vyzkoušet, jak se to chová, jak se to ovládá. Tak. Byla taková rozcvička pro ty lidi, jakoby líné programátory, kteří vlastně nechtějí programovat, tak chtějí použít nějaký existující API. A teďka ukážem, jak tam teda dostat nějaký váš vlastní kód a jak na těch jejich procesorech si to pustit. A jak s tím zacházet. Jsou takový dva extrémy. Jedno je ten Compute Engine, kdy to vlastně si nahodíte virtuální mašinu u nich a až ji nebudete chtít, tak si ji zase schodíte. A to mě vlastně příliš nebaví, to je pořád to ještě blízko těm operations. A druhý extrém je ten App Engine právě, kdy naopak já jim vlastně dám jenom balík s tou svojí aplikací a už se o to dál nestarám. A když oni usoudějí, že je provoz vysoký, tak nahodějí další instanci, dvě instance, tři instance. A když to opadne, tak je zase poskazuju a účtují mě prostě po 10 minutách strojového času. K tomu všemu je nějaká obslužná konzole. Je tady, vidíme například, jak vypadá ten Compute Engine. A to, jestli znáte AWS třeba právě, tak to asi nebude nějaký jako překvapení, co tam tak mám za funkce, jo. Jaký mám teda spuštěný instance a externí IP adresa a nějaký grafiky, vidíte, nic nedělají. Možnost se skupit si do nějakých skupin, které pak budu ovládat najednou. Udělat si nějaký template, který se má teda, když budu roztáčet novou instanci, tak budu chtít víc z toho templateu, abych nemusel to naklikávat. Disky, tamhle images, ze kterých to může nabutovat. Tadadadada. Takže no dobrý, a to pořád se mi zdá, že je moc jako práce. Pak je tady App Engine. Tady například jsem vyfotil jakoby verze, tam mám nějakou aplikaci. Tamhle ID toho projektu, jo. Každý ten projekt v tom cloudu má nějaký ID. Tenhle se jmenuje Ethernet GCP Demo. A v rámci toho já můžu mít třeba různé právě verze, tak tady mám demo verze a demo verze B. Tam nahraný, tady do té demo verze B jsem nechal směrovat 5% toho provozu, do té, o který vím, že mi funguje, posílám 95%. A teď, když budu zodpovědný hrozně, tak budu koukat do těch logů, té demo verze B, jestli se tam nevyskytují nějaký problémy, jestli se něco neděje, a postupně budu přitvrzovat, až nabudu jistotu, že ta nová verze funguje stejně dobře jako i jako ta stará, tak to překlopím úplně. Nemám tak exponovaný projekty, abych to opravdu takhle poctivě dělal. A vy třeba jo. Takže já obvykle prostě jenom přehodím všechno na novou verzi. To nahráváme? Tak zpět, dělám to vždycky zásadně takhle. Postupný rollout těch nových funkcí. Pěkně začnu procento dvě, zkoumám logy. A když vidím, že je všechno pořádku, tak pak to nasadím.
Tam to vystříhni. Demíčko. Javě, jak se s tím App Engineem teda pracuje v Javě? Kdo tu není Javista? No, to je dobrý. No, dobrý. Za stolik tý Javy tam nebude, takže... Je to webová aplikace, že jo? A napsaná je tady v Mavenu. Nemusela by být v Mavenu, mohl bych to kompilovat Javacem jako z ruky, kdyby chtěl. Tam není žádná podmínka. Tady to je v Mavenu. A, takže srdce main Java. Tady máme jeden servletík. A je to webová aplikace v Javě, tudíž tady je WebCML, který nás zajímá. Tady svítí špatně skonfigurovaná IDEA, to ignorujeme. A vidíme, že ta aplikace má jeden nějaký Hello World servlet, nějaký security constraint, to si řekneme pak. Jinak tady dohromady není jakoby žádný zázrak. A deployment descriptor pro ten App Engine, kde toho ale taky moc není. Identifikuju, který je to teda projekt, která je to ta verze. Tady tak jakoby to je takový sanity check, že si uvědomuju, co dělám, že to je trecej a že nechci ho TTP sessions, že chci mít vypnutý. Páč, to stojí peníze. Tak já to deployuju, nebo se pokusím. Takže normálka. Maven, on si pustí ty závislosti, zkompiluje to. Tady se moc nenadřel, sestaví to varko, tady vidět. A pak se pustí ten plugin Mavení té platformy. A deployujeme. Deployujeme. A máme deployuto. A teď jsem to nahrál do toho cloudu a obsluhuje to a funguje to, jak si hned ukážeme. Každá ta aplikace má nějakou defaultní doménu, na který běží, FNX, FGCP demo, jasně IDčko toho projektu, .appspot.com. Hned od narození to tam má HTTP s na té doméně appspot.com, to se samozřejmě taky hodí, takže vlastně nemusím nic jako zkoumat a řešit, rovnou to tam mám na HTTP s. A v tomto případě, jo, no. Co v takovou situaci dělat, že jo? Podíváme se do logů. Nebojte, to je součást představy. Logy. Tak, jsme tady v té konzoli, teď nám trapně spadla naše aplikace, musíme se rychle běžet podívat, co se jako děje. Litujem, že jsme neudělali ten postupný rollout, že jo? Že jsme to tam vrazili, ne? Logy. Tady je místo, kde se agregují vlastně všechny logy, co kde se potom cloudu mi dějou. Mě tady zajímá správně, stroj tuší, že jenom ten App Engine. A tady illegal exception muhaha. The servlet Java 33. Tak se podíváme. Rovnou v tom cloudu, teoreticky bych tady mohl nastavit i nějaký vytípnoucí jako proměny, to jsme možná mohli vyzkoušet. Rovnou v tom cloudu já se vlastně můžu podívat i do těch zdrojáků, pokud je tam teda pushnu, jo. Buď můžu použít jejich git repozitář, který vznikne vlastně automaticky s tím cloudovým projektem, FNX GCP demo, a nebo v tomhletom případě já to mám na Bitbucketu a tady to mám vlastně jenom zrcadlený, že oni teda jakoby ty změny z toho Bitbucketu stahujou sem. A když právě vyletí nějaká takováhle výjimka, tak já vlastně se můžu jít teda podívat, co se přesně jako stalo. Co z toho projet? Zkusím to pustit ještě jednou, jestli on tady nachytá nějaký ty proměny. Jo, když jsem to pustil znova, tak on už mi ale i řekne nějaký právě kontext, co při tom minulém requestu tady jako pozbíral. Request, co je? Response. Tady je ten systém outprint, no, tak jasně, tady outprint writer, co to teda jakoby je. Takže mám nějakou možnost i se vlastně podívat, co bylo v té paměti, když to dělal. Tak
to by se taky mohlo jakoby někdy hodit. Přece jenom někdy jako se vám stane chyba, která, že jo, u mě se to neděje, jako to se děje jenom na produkci. Může se stát. Takže toto se hodí. S dovolením tedy opravím tuto sabotáž. Pustíme si to pořádně. Tohle dáme na false. Nahrajeme to tam znova. Dá se to upravit i v tom prohlížeči, nebo ne? No, je tam, jakoby, je tam push to deploy. Jakože, když teda pushnu, tak continuous deployment vlastně, že jo, pustějí testy. Když testy proběhnou, tak jak já jsem nadefinoval, tak oni mi to i deploynou. A to jsem v životě neměl jako odvahu tam jako nakonfigurovat. To bych si prostě to netrouf. Takže si myslím, že kdybych měl ten Git repozitář opravdu u nich, takže bych to mohl poeditovat a mohl bych to vlastně teda tímhle přece rovnou deployovat. Vlastně oni to ukazovali, nějakým demíčku jsem to viděl nad Pythonem třeba, kdy vlastně, že jo, tam, o čem se to bavíme, tam ty zdrojáky jako jsou, tak, že upravil přímo tady v té konzoli, udělal nějaký hotfix přímo v tom webu a tím zachránil prostě situaci a byl povýšený. Můžu se to? On ty variables chytne akorát, když jsme na tom debug modu, už to máme zapnutí, tak třeba nastavit, že pro tuhle chybu, když se náhodou stane, tak by mě někde ustoval. No, tak já jako nevím. Protože já to píšu bez chyb, že jo? Ne, ale je vlastně to jako, já to produkčně nepoužívám, nebo jsem to ještě nepoužil, že bych to opravdu potřeboval, že by mě to zachránilo jako život, bych nevěděl, co se jako děje. Takže nevím, ale tak, se podíváme, jak to tady je. Jo, hele, condition. Takže to asi jde. Mohl bych si to vypodmínkovat, když se ten snapshot tady má jako udělat. Ale neskoušel jsem, ale vypadá to, že jo, když jsem na to jako připravil. Tak, slavně jsme napsali Hello World, či cíl přednášky byl splněn a můžeme pokračovat. Možná se mrkneme, jak to v tom cloudu vlastně teda vypadá, no. Když se teda přepnu do toho App Engineu, tady vidíte, kolik to má různých jakoby funkcí. Já teda budu pendlovat mezi několika málo. App Engine, tak tady mám nějaký dashboard, kde se můžu jako podívat, kolik už jsem utratil peněz a jak to funguje, kolik mám puštěných instancí, tady ta aplikace je jakoby dělaná pro vás, takže nemá žádný requesty, nedělá nic a na tom grafu bohužel nic není. Verze, tady už vidíme jenom jednu verzi, protože jsem rovnou odvážně deploynul demo verze B a tam tu jsem smazal a teď už jsem toho litoval. Nebudu teď asi se nímrat tady v tom všem, to se když tak ponoříme později. Tak takhle, jakoby to použiju z té Javy. Nemusím nic nového vlastně jakoby vymýšlet, jo, až se dostaneme k tomu, že potřebuji ukládat někam ty data. A rozhodnu se, že budu skutečně škálovat a tudíž je nechci dávat do SQL databáze, ale do nějakého něčeho víc jako škálovatelnějšího, tak se budu muset naučit nějaké věci. Ale jak pro Javu, tak pro Python, tak pro, nevím, Node.js, se vlastně nemusíte učit nějaký nový frameworky, nový jako techniky, to, co používáte, to tam můžete nahrát. Protože Varko je Varko, že? Na tom není co vymýšlet. Má to v sobě všechny závislosti, takže proč ne. Rovnou, co to tady je dál? Jo, výhody, tady můžu jít podle svých odrážek. Tak co, výhody, co se mi na tom líbí nejvíc na tom App Engineu? Platform as a service, to znamená teda, není to o tom, že mi jenom nabízejí ty mašiny, ale že se mi postarají o všechno, když dodržím pár jejich pravidel, tak to se mi líbí, škáluje šíleně. Zas není to žádná exotika, jo. Říkali nám, že App Engine obsluhuje 11x větší provoz než jako celá Wikipedie, což vlastně je asi teda jako dost. Transparentní účtování, no to bychom se mohli podívat. To možná ukážu, to je hezký. Jestli tady si vzpomenete v tom WebCML jsme měli nějaký security constraint. Jo. Jsme řekli, že URL pattern lomeno admin, že musí mít roli admin. Takový jednoduchý způsob, jak si do toho přidat nějaký super administrátorský funkce třeba. Jo. Kdy já
Jakmile vlezu na to admin, co možná udělal zbytečně rychle, jo, vlezu na to admin, tak tím, jak je tam ten security constraint, tak on mě donutí se přihlásit Google účtem. Kvůli tomu jsem zase nemusel nic programovat, čo? On ví, že to chci. Přihlásím se a jsem tam, teď jsem jakoby administrátor, už si v té Javě na to můžu sahat, že teda, když ten aktuální uživatel je administrátor, dělej něco jiného, povol mu tady nějakou speciální funkci. Ale proč to ukazuju? Především je právě tady transparentní placení. Já když pošlu request a jsem přihlášený jako admin, dobře, vidíte to na to? Já nevím, jak bych to zvětšil. Víš, že jsem přihlášený jako admin, tak mi tady napíše, no dobře, tady očekávaná platba, cost per, co to je, milion nebo tisíc, ne. A kolik to je? Za nějakou spoustu? Bude taková, 0,0 nic. Tady tenhle případ je blbej, že jo, ten hello servlet nedělá vůbec nic, takže ta cena je prostě spíš jako chyba zaokrouhlení, než že bych skutečně se něco jako platil. Ale v momentě, kdy jste u nějaký aplikace, která z nějakého důvodu se vám zdá, že platíte tomu App Engineu moc peněz třeba, že? Tak máte možnost opravdu tady jinýma způsobama taky si najít jakoby to místo, která stránka je drahá, proč je drahá, protože má moc readů nebo moc writeů, nebo protože přidáte tam kešování nebo něco. Příklad praxe, vlastně dokonce z Plzně, Juristik, takový sdružení právnický, mají takový portál na jobsy právnický a platili nějaký 2000 korun měsíčně, což se jim zdálo jakoby moc. Ne, že by měli úplně zanedbatelnou návštěvnost, ale stejně jim to přišlo nesmyslně moc. Teď po mým odborným zásahu platí asi 10 korun. No. Oni vám dají, ta Google Cloud Platform vám dá jakoby možnost si to opravdu teda vytunit, najít to úzký hrdlo, nakešovat, odstranit, přepsat nebo něco a provozovat to jakoby za levnějc. No, že to je transparentní, to jsem tím chtěl jako ukázat. Na všechno jsou teda kvóty, jo, když chci číst do jejich databáze, tak to něco stojí. Jo, 50 000 čtení stojí, nevím, 6 centů třeba, nebo něco takového. Na všechno jsou nějaké cenové nálepky, které já můžu vlastně o tom jako přímo ovlivnit, kolik budu platit, nebudu platit. Je to jenom o tom, jestli se pustím do optimalizace nějaký nebo nepustím. Je to zajímavé, vlastně opravdu potom jako o tom uvažujete, že vás k té optimalizaci netlačí jenom nějaký jakoby pocit, třeba, že byste to chtěli mít jako krásnější nebo něco, ale reální peníze, jo? Skutečně pak tečou nějaký prachy a vy musíte najít kudy a vyřešit. To se vlastně normálně úplně nestává, když to máte na svým serveru, že by to mělo nějaký přímý jako důsledky a dopady. Tak co tu máme dál? CDN, to, jak jsem říkal, na App Engineu se zaseknu na dlouho asi. Content Delivery Network, to máte vlastně jako v ceně. Jo? Oni mají, já nevím, 6 datacenter různě po světě. Kdo už se podíval do datacentra na videu? Zatím nikdo? Všichni se baví? Výborné. Není internet. Ha, ha, to musí vydržet. Nějakých 6 datacenter po světě, ale k tomu ještě mají vlastně místa, kde teda jakoby se jejich privátní síť jako stýká s vnějškem a tam mají vlastně cache i kvůli svým službám, ale vy vlastně můžete používat taky. Takže jakmile máte nějaký, nevím, CSS, JavaScript, obrázek, něco, co se dobře cacheuje, vhodný to cacheovat, tak vlastně automaticky už vám to i bude se cacheovat jako všude po světě, jako kdybyste si někde pronajímali Content Delivery Network. To verzování jsme si ukazovali, tady přihlašování těma Google účtama, že prostě nemusím vlastně programovat, napíšu content, asynchronní úlohy, jo. Chci rychle vrátit odpověď tomu uživateli, šup, nicméně potřebuji, aby se něco složitějšího stalo. Nechci tím zdržovat, tak si zařídím frontu úloh a tam to
tam to tlačí. Kron samozřejmě budu potřebovat nějaký tásky, aby se pouštěly nějak periodicky. Mám tam Kron, mám tam HTTPS. Mám možnost si to samozřejmě rozběhnout na vlastní doméně a nahrát si tam vlastní certifikáty. Node.js. Tak, máte dotaz, než přijdu na další jazyk? Nikdo? Tak. Petr Freshman potvrdí, Java už nefrčí, že? Nebo aspoň on si to myslí. A bude propagovat Node.js. Tak, tady bylo hodně javistů, takže tohle je spíš asi pro Petra. Petře, i na Node.js jsme pamatovali. Výborně. Tohle by taky nemělo nikoho asi jakoby překvapit. Jasně, package.json tady řeknu, že chci použít Express. A pak udělám Hello World v tom Expressu. Require Express, Hello from Node, port 8080. Poslouchej. Já to totiž udělám trošku jinak, já to napřed deploynu, pak budu hořit. Jo. Oproti té Javě tady ten deployment poběží o trošku díl a řekneme si, proč to tak je. Tak. Tohle je ta naše aplikace, tady je ten její deskriptor a tady není žádný App Engine WebXML, nejsme v Javě, je tady nějaký YAML. Ten se používá v dalších jiných jazycích. Tímhle tím konfigurákem já teda zase tomu App Engineu vysvětluju, co vlastně tohle je za aplikaci, jak s ním má zacházet, co se po něm chce. Tady toho moc říct nemusím, řeknu použij na to runtime Node.js. To, ale asi se časem taky zruší jaký formalita a tady jenom jako který soubory může ignorovat. Loop běží. Tak, no, to potrvá. Oni totiž, jak jsem říkal, že to je celý spektrum vlastně možností od toho compute engineu, kde si pouštím virtuální mašiny, k tomu app engineu, kam jenom dávám ty aplikace. Tak mezi tím právě se nacházejí další a další varianty, kdy já teda můžu použít vlastně úplně vlastní jako image toho, co chci tam pustit a to, co chci v tom App Engineu automanageovat. To se dělá přes Docker. A ten Node.js je zase tak rozšířený, že u něj vlastně ani nemusím psát ten Docker file. Opravdu napíšu zase jenom takovýhle deployment descriptor, tenhle ten, AppYAML. A musím dodržet to, že to poběží na 80-80 a to je všechno. Tak zase pustím jenom nějaký nástroj a on tu Node.jsovou aplikaci nahrne na ten App Engine a to, co platilo pro tu Javu, jak to samo škáluje, jak to samo zase downscaluje, když je potřeba, tak to platí pro Node.js taky. A konec konců pro jakýkoliv další ten. Co se nám tady stalo? Jo. Podíváme se, co se změnilo v té konzoli. Tady by se měla objevit nějaká nová verze. Co? Jo. Jo, přibyla nám nová verze. On si očísloval sám, protože jsem mu neřekl, jak ji chci očíslovat. Tak to je dobrý čísla, to mi nevadí. Zatím přes ní nejde nic, protože si není ještě jistý, že opravdu naběhla, že běží to jako v pořádku. Tady už je vidět, že tohle to je runtime Node.js, když to tady byl runtime Java 7, ale zvnějšku vlastně je to jedno, že jo, je to nějaká webová aplikace, odpovídá na HTTP. Jo, doběhlo to. Takže tady, kde jsme měli teďka deploynutou tu Java aplikaci, tak teď už je tady deploynutá ta Node.jsová. Zase jak v té Javě, no. Já to vlastně třeba na malý weby to, ten Node.js jako používám a takhle polopaticky, jak to tady je,
šup, Express, tady to bude statický adresář a tady je formulář a má se přes, nevím co, SendGrid poslat mail administrátorovi, když někdo formulář vyplní. Bum, hotovo. Že pokud někdo Node.js, nevadí, může být. A třetí takovej příkládek toho App Engineu, kdy mám si vyslit? Je to tady něco? Jo, tak, jasně. Vy právě máte možnost úplně vlastní prostředí. Pracuje někdo s Dockerem nějak aktivně tady? Používáte? No, tři, no, tak to máte dobrý. Já moc ne. Neří se úplně si tomu právě jako dostat. Ale je to samozřejmě krásný, že jo? Zabalím si přesně to, co jakoby potřebuju. A jak u mě na počítači, tak i prostě potom na serveru, tak i u kolegy vedle, tak na testu, je to prostředí, ale úplně prostě stejný. Což na to oni naskočili v tom Google taky dost rychle. Teď mám možnost vlastně napsat si teda tu aplikaci, napsat si k tomu Docker file, popis toho kontejneru a strčit tam, ale už úplně cokoliv. Tak já vám ukážu demo v Dartu. A možná to nebudu kvůli tomu ani deployovat. Princip je ale podobný, jako to bylo u toho nodu. To znamená, mám tady zase nějaký popis té aplikace, deployment descriptor, kdy runtime je teda custom, není to žádný předpřipravený Node.js nebo Java 7 nebo něco. Tady jsem úplně prostě na vlastním písečku. Do hlubin Dartu, ale tak koukneme, abyste mi věřili. Tady je nějaký server Dart, který se bude pouštět, což prostě zase jenom Hello World, nějaký nic složitýho. Tady je ten Dockerfile, no, ten jsem vlastně teda myslel, že bude třeba košetější, když jsem to jako připravoval ve skutečnosti. V něm taky vlastně nic není, jenom se řekne, že to je teda z Dart runtime. Ale kdybych potřeboval, nevím, přeinstalovat si nějaký balíček apt-get install, že jo, nějakou svoji oblíbenou utilitu, kterou bych řešil konverzi obrázků tam, nebo fulltake a potřeboval bych video překonvertovávat. Tak tady je to místo, kam to vlastně můžu napsat a ono to potom při té instalaci stane. A stejně jak to bylo u toho nodu, napíšu na command line příkazový řádek, příkaz, že chci tu věc zabalit, poslat ven. Mrkneme jenom, co on to teda vlastně dělá, protože vy řeknete, no Docker, já to neumím, jako se nechci učit, jako a teď jenom budu muset něco u sebe, nebudete muset vlastně dělat nic, oni s tím taky tak nějak jako počítají, že třeba to ještě je pro někoho španělská vesnice a nechce se to učit, nebo co. Takže oni udělají to, že vy sice máte možnost si ten Docker image postavit u sebe, ale vůbec to dělat nemusíte. Oni i tohle mají jako předpřipravený, že vy pustíte tady na tu command line a v tom cloudu se vám spustí virtuální mašina s tím Dockerem, tam se vám to všechno jako zbuildí, pak se ta mašina zase schodí, vznikne Docker image a ten už se potom použije v tom App Engineu pro to proběh té vaší aplikace. Tak, a kde je úplně ale ztracený, že neví, o čem tady poslední 10 minut mluvím. Ať vygeneruje dotaz. Nikdo? Ne? Závěr možná řeknu. Ale App Engine ještě nepřednášky. Závěr App Engineu. Aktuálně teda ten, jsou tam nějaký nativně podporovaný jazyky, historicky. Java, PHP, Go, Python. V těch to je nejhedvábnější, je to nejjednodušší, všichni mají nejhezčí jakoby API pro přístup těm dalším službám v tom cloudu. Další jako Node.js nebo Dart, všechny tam jdou vlastně snadno dostat. Nejhorší, co se vám může právě stát, je, že teda budete muset jít a napsat si kus Docker image, kus Docker file a nechat si vygenerovat Docker image, který se potom bude deployovat. Ale můžete tam už v podstatě jakoby se vším. Možná bylo asi dobrý říct, že taky byste se nelekali toho, že vám tam budou pouštět ty
virtuální mašiny, jak se jim bude chtít a připravují vás o všechny peníze. Nastavujete si tam strop, který chcete třeba maximálně denně jako propálit, jo? Kdyby někdo tam deploynul nějakou chybu, tak aby prostě vy jste neutratili peníze všechny svoje za jeden noc provozu, tak nastavíte denní limit na to, co se má vlastně propálit. A nevýhoda ještě je možná v Javě. V té Javě ona pomalu startuje, že jo? Záleží na těch použitých frameworkcích, ale tady oni se s tou aplikací opravdu jako mazat nebudou, když se jim zdá, že to nikdo nepoužívá, tak to celý uspěje. A klidně nebude žádná instance, že jo, puštěná. Takže byste nemohli to jako ovlivnit, jak můžete. A pak, když někdo přijde, tak oni tu instanci musí natočit teda. Což v Javě, co může trochu jako trvat, když tam máte třeba Spring, jako, tak než ten to celý prostě poskládá. Tak, bacha na to, například ten Spring se mi vyloženě jako neosvědčuje, místo něj používám Juice, jako v podstatě stran té dependency injection je to totéž, jo. Použiju Juice místo Springu na dependency injection a to startuje, zdá se, jakoby rychlejc a použitelnějc. Něco? Ne. No, a... No. Ten Spring nepoužíváte jenom kvůli ty pomalosti, nebo jo? No, jo, jakoby my ho používáme normálně právě, když to třeba běží teda na serveru toho zákazníka nebo něco a víme, že to je v relační databázi a že chceme použít MyButtis a takový, tak to můžou má spousty různých template jako tří připravených, který je prostě pohodlný jakoby použít, jo. Ale tady stejně potom, jak se do toho budete jakoby nořit, do toho prostředí a začnete používat ty NoSQL databáze a další jakoby API, tak on vám vlastně nic moc jakoby neušetří. Mm-hmm. Byla by škoda přijít o tu dependency injection, tak na to používám jako jinou knihovnu, ale jinak prostě se mi zdá, že opravdu jako startuje pomalu. No. Mm-hmm. Já jsem myslel, ten Juice je od Google, jestli tam nabízí něco jako něco přidaného jako k tomu. Ten, no, on je tak jako velký ten Google, že oni často o sobě třeba asi ani nevědí, jako. Ten Juice tam funguje dobře. Co je, jo, nějaký MVCčko, no, jestli používáš Spring MVC, že jo, to právě se tam tak úplně nehodí, já používám Stripes framework, anebo jsme si napsali teda něco vlastního. A co ještě k té Javě? Ještě něco jsem chtěl. Jo, APIčka, jakoby restový API, když chci udělat, tak Jersey, jestli znáte, nebo Rest Easy vlastně, nebo jakoby implementace toho. Tak to tam zase funguje jako bez problémů. I právě v kombinaci s tím Juicem, takže se to dá se to pěkně jako architektonicky nějak poskládat, že jsou hezké vrstvy a právě se to všechno poskládá samo. Ještě zmíním s jedním Docker imidžem si člověk jakoby nevystačí třeba, že jo? Já potřebuju svůj Redis a Elasticsearch tam musíme mít a ještě tady potřebujeme tuhle věc, o který nikdo nikdy předtím neslyšel, ale pro nás je důležitá. Na to je nástroj, který se jmenuje Kubernetes a nebudu se pouštět do detailu, ale v principu ten vám, nepoužíváte někdo? Ne. Ten vám umožní právě ty Docker image vlastně pospojovat a manažovat v nějakým klastru, na což zase ten Google Cloud Platform má zase Google Container Engine, kde já si roztočím prostě klastr jako 10 mašin a teď přes ty Kubernetes tam začnu orchestrovat ty Dockerový image. A na tomhle jsem ještě neměl úplně příležitost. Metr? Ne? Tak, je jasný, že Hello World má každý jazyk jakoby krásný, že? Jednoduchý. Problém přijde, když si mají ukládat někam nějaký data, nebo kdy může načítat potom zase zpátky. Tady zase máte prostě víc jako možností, jak s těma datama jako zacházet, tak jsem se pokusil to
zachytit na tomto grafu, kdy na osu Y vynáším to, jak moc jsou ta data strukturovaná, nebo naopak, že jsou to bohapusté bloby, a nebo jak moc jsou ta data malá, řekněme, v uvozovkách, a nebo jestli jsou to opravdu nějaký jako monstrózní terabajty dat. Jak je co na co hodně. Támhle úplně zastrčená je CloudSQL. Vy máte možnost v tom Google platformu si prostě roztočit vlastní MySQL databázi, jima spravovanou, dostanete nějaké přístupy a používáte ji, jak jste zvyklí. Takže pokud prostě se někdo neobejde bez jako relační databáze a hrozně ji tam chce mít, tak tu možnost má. Já se ji tady strčil směrem k tím jakoby malá data, i když samozřejmě to jsou taky jako desítky gigabajtů, co tam můžete do toho jako narvat. Jak je tam? To asi i stovky, ne? Já nevím, tam jsou tam nějaký limity na to. Ale v porovnání s tím, co se dá rvat tady do těch nástrojů, tady to vlastně jako jsou malá data. Jo. Máte možnost pustit si SQL databázi používat. Já nevím, no, já jakoby, když už jsem v tom cloudu, ne, tak si to chci užít, tak to nepoužíváme. Teda, když jako jo, to nejde řešit nějaký prostě finanční data třeba, tak to je blbý prostě. A to se tady lečí na tomáze hodně. Search API, to je takový full textový engine, který máte k dispozici nad vašima datama, můžete si ukládat tedy dokumenty jako Lucene, třeba jestli znáte, tak vlastně stejně jako princip. Rvete to tam a pak si je najdete. To jsou vlastně poměrně asi strukturovaná ve smyslu, že se můžu dotazovat přes co chci, jak co chci a nějak se to jakoby doberu. Firebase, no to je samostatná kapitola tady, který se dostanu. No a pak tady jsou dvě takové hlavní. Cloud Data Store a BigQuery. Bez toho data storeu se asi jako neobejdete. To je prostě NoSQL databáze, která je dělaná pro to, aby krásně fungovala s tím App Engineem, abyste si tam ukládali data a o tom tady četli, a to byl hlavní zdroj dat pro tu vaši aplikaci. Oproti jiným NoSQL databázím, to je něco? Jo. Nebude to nějaký příliš jakoby asi překvapující tady příklad jakoby API, jak to teda použijí. Nicméně tohle stejně používat jako nebudete, protože to je nízkoúrovňový API, který je pak obalený JPA nebo JDO nebo jinýma knihovnama třetích stran, Objectify, si jsem tu nenapsal, nikam si poznamenejte, kdybyste šli do toho cloudu. Do App Engineu s Java, tak určitě Objectify. Přesně na míru krásně napsaná knihovna, jak pracovat s tou jejich NoSQL databází. Tak a oproti jiným některým NoSQL databázím mají transakce, což ne každá NoSQL databáze má. Jo. Vy můžete začít transakci, nahrnout tam nějaký dokumenty a teď to třeba celý rollbacknout, anebo to celý vlastně commitnout. Není úplná samozřejmost v tom NoSQL světě a někdy se to jako hodí. Bloby ukážeme. To taky není žádný zázrak. Kolik to je 0,4? No, jasně. Tady mám bloby. A pozor, teď odešlu soubor do cloudu. A je tam. Ve skutečnosti ten upload taky vlastně nic nedělá. Jak oni mají ty APIčka, tak stejně, jak jsem to tady dělal s tím Cloud Vision, tak jsem mohl zbastlit nějaký restový pokyn, aby si to ode mě vzalo soubor. Ale zase k tomu jsou i command lineový nástroje. Tamhle GS util, nástroj na manipulaci s tím jejich blobovým úložištěm. Chci tam nahrát obrázek, můžu to udělat přes GSUtil. Chci si dumpnout databázi a odzálohovat si k ním do cloudu a dělat to v kronu každou půlnoc, tak prostě tady tím můžu.
ve výsledku se samozřejmě stane pouze to, že tady někde na záložce storage se objeví, co jsem tam poslal, paketu GCP demo, co by je kočička. Z command line. Ale může se tam objevit z Java, může se tam objevit z Node.js, mám samozřejmě spousty jiných nástrojů, jak s tím pracovat. Například v Java je to ale jakoby dost intuitivní pro javistů API. Jo? Jasně, použiju nějaký jejich jako třídy, vytvořím si nějaký jejich file name, tak to je jenom string. Dám tomu nějaký metadata, já už to bude image JPEG, ale to jsem si mohl vzít třeba z requestu, co to bylo za mimety. Vod je už u kanál, no a tady request, tady jsem input stream a tady na channel udělej mi output stream a prostě polopaticky, javisticky nasypuji si data ze své aplikace, jakoby do file, ovšem ten file samozřejmě leží někde úplně jinde a celý se děje přes síť, přes RPC a hned se zálohuje někde a tak dále, tak dále, tak dále. Čili práce jakoby se souborama vlastně taky dost jako jednoduchá přes co? Cloud storage. BigQuery. To je jakože ty big data. To je nejlíp asi si právě ukázat zase demíčko, jak se taková BigQuery používá. Přijdete k tomu, že potřebujete ve vaší aplikaci monitorovat všechny události, co kdo kdy kam kliknul, co kdo si kdo objednal, teďka z nějakého důvodu, nevím, nemůžete použít Google Analytics třeba nebo tak. Já použiju nějaký tady veřejný jakoby sample dat, jak s tou BigQuery pracovat. Zase, jako u všeho, existuje nějaký API, jak do té BigQuery hrnou prostě data, oni si kasají tím, že od vás vezmou 100 000 řádků za vteřinu na tím streamovacím API. Takže pokud máte po světě prostě několik desítek tisíc pokladních systémů a všechny prostě generují nějaký obraty, tak pořád to ještě může trvat jako sem. Tady to jsou všechny změny na Wikipedii. Má to 35 GB a je to 300 milionů jako řádků. Výhoda zase je, že já tam ty data naleju a pak už se vlastně netrápím tím, že to je nějaký cloud nebo něco, že bych se musel učit nějaký analytický nástroj. Všichni, jak tu jsme umíme SQL, tak přesně tím jazykem já se na tím můžu dotazovat. Teď jsem udělal dotaz, navál všechno ze změn Wikipedie, prvních 1000 mě bude stačit, děkuji. Trvalo to 1,2 vteřiny. Samozřejmě nic není. Podíváme se na to, kdo nejčastěji přispívá do Wikipedie, víte to? Robot nějaký. Je to robot. Drew username, normálka, prostě, kam hvězdička, počet, from, group, by, contributor, username, je tady nějaký order by, počet, desk. To asi potrvá díl. Hele, napsal jsem to syntakticky správně, který je úplně znamení. 10. Ale to musel odfiltrovat. Nul, člověče. To bude nejčastější přispěvat. Nic, a odfiltruje. Hele, to se ještě nedá moc paralyzovat, ale já vím, že když potom třeba se dělají subquery, tak on to umí hodně paralyzovat, že to rozkládá mezi různé zdroje. No tady já myslím, že tohle on nemůže vlastně ani řešit jinak, než že by to taky sparalizoval. Jako, protože jinak by mi prostě přece nevrátil jako 300 milionů řádků. Teď ho tady donutím jako table scanu, sledujte mě. Contributor username, not, like, no tak, kde to je, bot, no tak, to tréma, nevím, napíšu
procento. To už jo. And not like bot. Čau. No, to má kulturu nějakou. Tak, run query. A teď mi řekněte, kdo z vás by si troufnul tohle pustit na svým Postgresu třeba. Bez toho, že by to celý uvařil. Rich Farmbro. Když jsem to zjistil, tak jsem pak si s ním přečet nějaký rozhovor. To živý člověk, který prostě to má jako životní poslání. 640 tisíc záznamů. Jede a edituje Wikipedii. Byl na té obrazovce, že... Ale a koliká ty je Adam Haune? Zároveň mu stanovil na Wikipedii. Co? Kolik má Adam Haune? A nevím, my staneme pod nějakým jako svým username. No zkus tohle, no. Naopak tady bude asi jako víc. No 55. A to je počet článků nebo změn? Změn. A nevím, za kdy ty data tak ještě napiš šestná páka. Detail. 2016, no. Ale to jsem dal, tak ne. Jakoho? Jasná páka. Místo Haunervy jasná páka. Jako bez diakritiky. No, no, no. Ty mi narušuješ dramaturgii tady toho. Ale... Abyste viděli, že to nejsou jako nějaký... Hele, tak ještě zkus cvrček. Dost. My pak můžeme pustit v té hospodě. Pointa příběhu je teda, když máte hory dat, tak bez toho byste museli pouštět nějaký prostě MapReduce věci, které zase se nechcete učit. Oni to všechno zabstrahovali a ven z toho vystrčili vlastně SQL, který jako znáte. Že v reálu to dělá prostě věci, Days Ridera tady jako rozkuchat, zrovna co by byl jako příklad, když to nic nenašlo. Tak to je jiná věc, s tím se trápit vy právě nemusíte, můžete napsat select from a join tohle a udělat si regulární výraz a ošetřit si jako ty sloupec, že hledat hodnotu regulárním výrazem a tak dále, sesumovat, skantovat, cokoliv, co jako ty potřebujete. Big query. Tak, a já věřím, že jdeme do finále. Kolik je? On říkal hodinu a půl, ať tak jako dál. No, hodinu a půl. To je ta Firebase. Kdo si s tím hrál už? Firebase, kde? Dva. On se hlásí vždycky, když tam jsi. Ne. Ne. Na Jerusalem se nehlásí. Jo, takhle. On to vysvětluje ten zbytek. Tak tady vidět, že i mezi javisty, jo, jsou lidi, co snaží držet prst na té budově. Firebase vám musím ukázat tvoje vynikající materiál. Jakmile máte data někde, jo, v relační databázi, třeba typicky, nebo v NoSQL databázi, tak vy se na ně můžete dívat jako na jeden gigantický JSON. Virtuální, jo, ale pořád vlastně JSON. Když nad ním pak budete mít nějaký šikovný dotazovací jazyk, tak výhodou jakoby je, že vlastně nebudete muset vymýšlet nějaký třeba API, nějaký rozhraní, který budete dávat programátorům. Vy mu jenom ukážete, jak teda v principu vypadá ten JSON, kde jsou jaký uzly, jak tam ty data jsou uložený a necháte je, ať si z toho vyzobávají vlastně, co potřebují. Je to jako výrazný, bych řekl, trend, jak k těm datům přistupovat. Protože to opravdu definitivně jakoby odděluje klienta od view, od nějakých kontrolerů a od nějaký jakoby serverový logiky. Teďka, když vy máte nějakou aplikaci a view bude potřebovat ještě tam zobrazit nějakou hodnotu, tak vy to vlastně nemůžete udělat bez toho, že byste upravili nějaký kontroler, který ty data jako servíruje. To je vlastně špatně, že jo? Tyhle věci by spolu jakoby souviset neměly. Tak tady jakoby možnost, například Firebase, jako obecního pohledu na ty data, jak si z toho vyzobávat. To je jedna výhoda, Firebase, nový prostě pohled jako na ty data. S tím, no a pak vám to ukážu. Druhá výhoda tý Firebase, a to vám taky řeknu potom. Teď vám ještě řeknu, že to není jakoby vynález, jenom tady jako Google Cloud Platform, ve skutečnosti tohle je nějaký startup, který oni jako obratem si koupili, že to moc chtějí.
Netflix má podobnou vlastně technologii, řekněme, kdy se na to dívá přesně takhle stejně. Všechny data, které já mám, tak jsou prostě obrovské jako JSON a jak je ten klient chce, tak ať si je vezme. Já ošetřím práva, přístupy na serveru, ale transparentně, to vůbec nebude vědět. Vrátím mu přesně to, co to VIEW potřebuje a jakmile se rozhodne designer, že potřebuje přidat nějakou, ještě tady zobrazí další položku nebo něco, tak já jeho zase budu muset nic jako měnit, protože prostě je to tak. A u toho Facebooku se to jmenuje jak? GraphQL a Relay. GraphQL a Relay. A u toho Netflixu je to Falcor. Takže je to nějaký trend, kdy ty velký hráči potom zdá se jako jdou a mně se zdá, že to je jako dobrý nápad. Ukážeme si to v praxi a tím si pak ukážeme i tu druhou výhodu té Firebase. Tady. To se napsalo například v Dartu, tohle demíčko, ale tím nemusíme se trápit, ono to je jednoduché. Jsou to tři soubory. Main, Dart, Index, HTML a Jet, HTML. Ten index HTML to vidíte tady, ten akorát otevře, že jo, dva e-framey a v každém otevře ten chat HTML, to je jasný. A chat HTML ten už nedělá vůbec nic, ten si přilinkuje tu Firebase, vrazí se tam ten main Dart a pak tady mám jenom jako input s IDčkem input a div s IDčkem output. So far žádná věda. Co má to packages browser Dart, jestli? No to prostě, nemíš Dart nebo co? To ignoruj. To mi jakoby dělá akorát snad to, že tady jakoby přeloží prostě jméno toho Dart na... Jakoby relikt z doby, kdy oni si mysleli, že dostanou ten Dart do těch browserů. A že bude Dart VM součástí jakoby prohlížičů, tak vymýšleli způsob, jak vlastně to udělat, aby jakoby alternativně ten prohlížič si vybral, jestli chce stáhnout Dart nebo JavaScript, taky takový malý, jako to povadíme. Prostě. Už se to vlastně tak jako nedělá, nevím, proč to tady. No a ten main Dart, jo, co to tady ne, já to ukážu jinak. Já jsem si to měl především pustit, než jsem sem přišel, jestli mi to bude fungovat. A teď se to určitě bude kompilovat ještě. Teď tam budou nějaký prostě. Ne, dobrý. Tak, jo, index HTML, dva e-framey, chat HTML, a já tady napíšu, ahoj, jako, a, hele, funguje to. Na druhé straně, když si všimnete, jo, ahoj, tak se tam taky objeví, ahoj. To se neděje na tom klientu, jakkoliv nepřesvědčivě to teď může jakoby vypadat. Jo. Je právě ta druhá významná vlastnost tý Firebase, že to je jako real-time databáze. Já to tam rvu do toho JSONu, ať se ukážem si to. A ona jasně to vezme a současně všichni ostatní klienti, mobilní aplikace, Androidí, iOSový nebo cokoliv, tak, ale tady to je, tak a ona ví, že chtějí být notifikovaný o změnách tady v tomhle tom jako uzlu, tak jim přes WebSocket napere, že se stala ta a ta změna. Takže takovýhle právě četovátko nebo sdílený kreslítko nebo cokoliv, kdy potřebujete jakoby real-time interakci mezi těma různýma klientama. Šup. A tady se hned taky objevil, jo? Viděli jste ho. To je ta konzole tý Firebase, kde já se na ty své data jakoby můžu koukat. Ještě jednou, to je fakt dobrý. Šup tam s tím. A je tam i tady. Ještě. Ne, stačí. Tady jsme mohli pocať. Ale ne, to se nešlo nebo. Totiž, jak to teda funguje? Můžu tam přidat. To jsem ochotný udělat. No, bude zajímavý. Šup. A je přidl novej.
a ten není vlastně poznat. No. A já jsem měl přece asi dát něco lepšího. A měl by to být SDF, JDF. A SDF, JDF je tady. Přibyl i tam. Tak, jak to funguje? Tak ten Dart, a toho se nemusíte bát. Co importuji akorát tu Firebase. Tak, on je to stejně jenom wrapper nad tím JavaScriptovým Firebase klientem, ale to je nová Firebase na nějaký adrese, jo, to je prostě ten můj endpoint, který budu používat. Jenom si odskáču v těch endpointech, někam se zanořím v rámci toho JSONu. Firebase demo chat, tak já se tam přesunu, ať to máme i tady. Firebase demo chat. A tady. Teď mám nějaký kontext, ve kterém chci pracovat. Div element, najdi mi ten s tím IDčkem. Output, jestli si pamatujete, tady ten sofistikovaný je to daleko. Output, input. Je najdi mi element output. A teďka Firebase, jak mi na někdo přidá nějaký dítě, tak ten event vem, šup a přidej to tam jako paragraf. Takže jediné, co se děje, je do toho divka output přibývají paragrafy s těma hodnotama. No a input, jasně, to mi prostě tady přes ajíčko input najde input. OnKeyPress, poslouchej, když je to 13, čili enter, tak Firebase push a tady máš novou hodnotu, tu slíznu z toho inputu, ten input jako vymažu. A to je jako všechno, co vlastně musím udělat pro to, abych měl takovouhle real-time nějakou jako komunikaci. Celý je to hrozně elegantní tady právě kolem těch resursů a kolem toho, jak se ty data organizují. Tohleto já teda zase budu mít klienta v Androidu, jo? A jo, proto všechno oni mají jako knihovny. Nicméně, když by bylo prostě nejhůř, tak já můžu udělat jo, identifikátor týmí databáze, Firebase demo, lomenochat.json, boom, a tady jsou ty naše SDF, JGF, DVDF. Můžu si to vzít takhle přes to REST API. Konkrétní úzel byl tenhle například. A SDF, můžu si šáhnout jenom pro tu jednu jakoby konkrétní hodnotu. Jeden string, který tam je. Tak to je Firebase. To jsem vám teďka zatajil a možná někdo si to tady povšim, je, že tuhle aplikaci já budu se potom jako smazat, jsem tady prozradil to jedničku. Ne, tady je nějaká security, teď je nastavený, vlastně nemám nastavený vůbec pravidla, co se s tou Firebase smí dělat. Kdokoliv může číst, tak kdokoliv může psát, jakmile větši teďka začnete postovat něco na tadyhle z toho mojí Firebase, tak mi všechno zničíte a smažete a tak. Nicméně tady se dají nastavit takové pravidla, protože ten člověk musí být přihlášený takovej, makovej, tak dále. Nenajdete podle mě aktuálně na třeba prototypování nějaké aplikace nic jako rychlejšího. Já jsem to třeba s Angularem 2 jsem něco zkoušel s pomocí té Firebase. To prostě nemůže být jako jednodušší. Mám nějaký stav, jasně, měním, teď se to pere do té Firebase, teď někdo jiný to mění, pere se mi to naspátek, ten Angular mi to jako sám, nebo React, to je jedno, ten Angular mi to sám renderuje, je to tak jako zoufale prostě jednoduchý, že to, že to přišlo až teď. Tak, pokud potřebujete si odkroutit nějaký prototyp s nějakým někde sdíleným stavem, nebo ani nemusí být sdílený, někde, aby byl uložený, šáhněte po Firebase, buďte překvapení, je to snadný, to vlastně je. Ona oficiálně není úplně součástí, si myslím, Google Cloud Platform ještě, ale to je už asi jako na spadnutí, že to z toho, do toho víc zaintegrujou. Teď ona stojí ještě pořád jako bokem, teď je prostě akvizice. Ale ne, víc to do toho jakoby propojí. Tak, má dotaz někdo? Firebase? Jo, jdou. A
teď to nevysypu z rukávu, protože právě to používám vlastně na to prototypování teďka. Ale jo, je tam nějaká jsou tam nějaké jako dotazovací možnosti. Nejsou tak košatý, jak třeba bych si představoval. Ale můžu to jako filtrovat, ty výsledky. No, je to. Tak jsme to přežili všichni. Čili, to tam všechno je. No, něco jsme to prošli a řekli si. Compute engine, jasně, můžu pouštět vlastní instance, prostě, jak to známe, říct si, tady chci prostě tenhle Debian a tady chci prostě nevím, jaký jiný Linux a tady chci tohle výjezdičko a dělám si, co chci. App engine, když programuji webovou aplikaci, zabalím si buď do várka do balíčku, nebo prostě jenom k ní přehodím jako navíc extra jeden deskriptor toho, jak má vypadat. V nejhorším případě, jaký dokrý myč se má vlastně z ní postavit. To může být jednořádkový, jste viděli. Pošlu to do App Engineu a teď to samo začne škálovat a já na to nebudu muset vůbec jako sáhnout, že budu tam přepínat ty verze, distribuovat ten provoz jako mezi těma verzema a všechno bude super. Storage, no jasně, mám, můžu tam ukládat soubory, můžu ukládat tady do BigQuery, obrovský hromady dat, který pak bohopustým SQLkem můžu analyzovat v reálném čase. NoSQL databázi tam mám, a když jsem jeho konzervativní, tak i tu SQL databázi si tam pustím. Tohle jsme úplně prostě jako přeskočili v podstatě, to všechno se tam děje na síti. Je tady další, jo, různý práce s těma datama. PubSub nebo Dataflow, je možnost takový poskládat si pipeliny toho, kudy ty data v tom cloudu, jak tečou, jak se mají transformovat, kam se mají jakoby nárnou. Nepoužívám. Machine learning, kom vlastně mi dochází, to má jako samostatnou kapitolu v těch službách, co nabízejí. Jasně, machine learning, viděli jsme co? Viděli jsme Vision API, jakoby praktické uplatnění, ale teďka oni spouštějí vyloženě machine learning jakoby platformu jako API, abyste ty stroje mohli naučit cokoliv. Tak to se asi bude odehrávat celý v Pythonu, si myslím. Ten TensorFlow, na to mají takovou, pokud to někoho zajímá, šup tady na to bude mít cloudový zdroje. No, co tady? Tak jsme si ukazovali, že můžu tam mít nahraný ty zdrojáky a z obou se prokliknout do zdrojáku a podívat se, co se jako vysvětí. Říkám jim, ne? Jedu do Plzně. Pousta mladých nadšených lidí, tak něco nabídněte. Nabídli $300 kupony pro Google Cloud Platform. Jenom tři. Dostane se na každý. Takže kdo tady je, že má nějaký skutečně vážný zájem, nebo nápad, nebo něco, nebo chce tam, nevím co, mají tam seznamu a chce to být tam. Tak se mi ozvěte a já vás propojím s někým, kdo to tam má na starosti a dostanete promokód na $300, což třeba na tom App Engineu nepropálíte prostě jako za rok, pokud neuděláte nějaký úplný nesmysl. Ču. To já si všechno. No. Tamhle zájemci u kupóny, kontaktní údaje, pravda. Tak. Tím jsem se vyčerpal. Dotazy? Prosím. Já mám takový dotaz. Od jakého levelu, řekněme, velikosti dat a četnosti jejich přístupů se ten Google Cloud nevyplatí? Dám příklad. Počítali jsme si nějakou statistiku, jestli si třeba do Amazon S3 nebudeme ukládat nějaký zálohy, řekněme, no. Kousky jakoby zbakují a takhle. A ono nám to vyšlo úplně nádherně. Že řekněme, že máme, já nevím, 20 terabajtů dat, že si je tam prostě nasáčkujeme a ono nám to vyjde jako fakt levnějš, než jeden stroj, na kterém to leží. No. Ale ouha, když jsme si klikli jako na druhou záložku, tak jsme zjistili, že jako nahrání a uložení těch dat je super levný a to je prostě bomba. A
Vy jste je chtěli číst, v životě nezaplatili vytáhnout ty data z toho zpátky. Protože třeba přečtení těch dat z S3 je zhruba 10 až 100 násobně dražší, než to tam jakoby uložit. A v tom je jakoby celý ten fígl. A kde je ten fígl jakoby tady? A fígl říkáte. Já se podíváme. Kalculátor. Tady, co, kde to je? Ne, ani nezajímá tady ten... Já vám to ukazuju, že to tady jakoby... Že to tady přijde zákazník. Je možnost si to spočítat. Ale podívej se, tam toho bylo, tak já tady mám tohle, tohle a tohle. Tak prostě do určitýho levelu dokážete jakoby říct ano, Google Cloud se vyplatí, super, pojďme do toho. A od určitýho levelu řeknete, no, hele, podívejte se, kdy se vám to vyplatilo, když si to koupíte prostě sami. No já to prostě sem, no, jako, že se podívám opravdu tady, tady na to, no, kalkulačka a naklikám si, co teda vlastně se bude jako chtít a ono mi to řekne, kolik to bude stát. Obecně říká se, píše se, teď vlastně na to vyšla i nějaká jako nezávislá, teď nevím, jaký je nezávislá, auditní tam zpráva. Ten Google Cloud je asi o 30-40% levnější než ten Amazon. Tomu Cloud Storage, ty buckety, kam to můžu ukládat, jsou snad ve třech různých jako variantách. Právě buckety, které jsou určené na nějaké dlouhodobé zálohy, když se ty data někam odlifrují, zmrazí a pak je drahý, je ho tam tak dostat, ale je levný, je tam mít. A pak je zase varianta pro to, že tam si ty chci mít, ale chci s nimi trošku víc jako pracovat, že jsou různé ještě varianty toho, jak se tam. Takže neřeknu úplně číslo, že pod 2 GB tady má cenu a nad 3 GB už tak mě, ale jakoby je tu kalkulačka, kde se to dá. No, dobrá poznámka samozřejmě, platí se opravdu jako za všechno. Platíte za to, že vám ten stroj běží a pak platíte za to, že prostě je nějaký trafik na ten stroj, že posíláte gigabajty ven a gigabajty, že tečou dovnitř, jo. Ale v podstatě si to můžete tady do značné míry opravdu všechno jako namodelovat, co tak jako, jo, kolik tam tak asi budu mít vyloženo outgoing network traffic, kolik tak asi a dobrat se nějakých jako částek. A možná ještě, jestli můžu doplnit k tomuhle, ono těch hranic tam je jako několik, jo, třeba typicky, když by třeba bylo tohle to s těma terabajtama, tak třeba v reálné aplikaci, tam, protože ono to roste, že jo, a když kupuju servery, tak já musím počítat i na to, kdy ty servery nevyužívám, jo. To se nám třeba stávalo to, že my jsme měli jedno poskytovatele, přicházeli jsme k druhému a vlastně jsme používali, ještě nepoužívali jako Amazon třeba, a běželo to jako paralelně třeba 4 měsíce, jako jo. A tím pádem vlastně i tohle jsou třeba čísla, které se do toho musí započítávat, jsou tam třeba mzdový náklady, proto se jako nedá říct od kolika gigabajtů, protože o tom, že by od 20 do 30 terabajtů se to vyplatí, od 30 do 40 terabajtů už se to nevyplatí, protože se musí dokoupit další servery a je to tak jako hodně složitý to počítat, jo. A většinou, co je jako lepší, je, že většinou jsou mzdový náklady hrozně jako, lidi jsou těžký sehnat, jo. A to je to, co Amazon, nebo obecně ty cloudové věci, jak to udělají, že v podstatě že se, když to řeknu, mzda člověka překlopí na náklad na ten server, ale to seženu ty prachy na toho, ale toho člověka neseženu. A jo, že je to fakt těžký dělat jakýkoliv finanční srovnání, aby se to opravdu započetlo všechno. Kdo si poznamenal můj API klíč, tak kdo bude zase vyhodit, jo? Už neplatí. No? Jo, ale u těch je to složitější. Jednak teda má možnost to jakoby ovlivnit, říct ne, ale prostě tam musí vždycky běžet aspoň jedna. U těch aplikací, kde jsou to ty jako nativní podporované jazyky, tak tam jakoby on podle mě roztáčí celou tu mašinu znova, protože ty mašiny jsou všechny stejný pro tu Java, akorát tam musí vrazit do toho Tomcata Jettyho, teda v tomhle případě, do toho Jettyho vrazit to varko, takže bude startovat jenom vlastně ta Java. Jo. To je o tom, že ta Java prostě umí startovat jako dost dlouho, jo, než vám se rozhodnout. Když se to vezme na tom příkladu, tu heuristik, jak si optimalizoval, tak tam
Tam šlo o něco jiného. Tam šlo o tom práci s datama. Jo, ale reálně je to nastavený tak, že pokud tam nikdo na to nepřistupuje, tak se uspává, a když tam nikdo přistoupí, tak se to jakoby probudí. Jo. Tě pána se šetří ty peníze. Je to tak, ale to o tomhle ty peníze nebyly. Peníze byly o špatným přístupu k data store. Jestli reálně, do jakého se ten první request podlouží? No tak jak kde, jakoby si myslím, že třeba v tom já nevím, v tom Node.js nebo PHP to bude 0.0 nic, jo, protože to prostě nestartuje. To opravdu je problém jako tak spíš ty Javy, kdy prostě přijdete jako z enterprise prostě prostředí a teď začnete tam rvát všechny ty jako... Ještě jenom teďka právě normální staty, relativně statický. Ne, a on je jakoby chytrý. Tohle zrovna nikde tam jako nepíšou a já si myslím, že to určitě dělají. No jak mají ten machine learning, jo? A oni to rvou všude teďka prostě, takže věřím tomu, že i ten autoscale ve skutečnosti je už nějaká AI, která to pozoruje, říkám, ty za chvíli budeš nahoru, já si tě připravím, no, že tam jsou nějaké třeba warm-up requesty, on jako s tím fakt jako umí pracovat chytře. Je to problém spíš prostě, ty čavy v určitých situacích. Hibernate. 100 tabulek, hibernate, máme minutu. No jo, tak to nemůžeš, ale že při každém startu zkoumat, jestli máš aktuální schéma. To neděje taky. No, tak další něco. Co jsem řekl, co vás pobouřilo, nebo s čím jste nesouhlasili, nebo vám přišlo neuvěřitelný. Něco? Nic? Já jsem naposled na tohle koukal, ale tak 4-6 let zpátky. Tam moje otázka je, jak se to hodí jakoby mít existující velkou javovskou aplikaci a zkusit jí sem dát. Jo, ne je to psát od znova, samozřejmě, cokoliv píšu od znova, tak je úplně super. A v podstatě těch několik let zpátky jsme naprosto skončili, protože to nešlo v podstatě a těch věcí tam bylo asi 5-6 a vzpomínám si asi jenom na dvě. Jedna byla, že v tom JDKčku chyběly nějaký třídy, které nešly v podstatě nahradit, protože to nejde na normální JDKčku. A ta druhá, co si vzpomínám, bylo, že jeden request musel být hotový asi do 2 sekund a ne víc, jinak to useklo celý ten stroj. Tak jestli za těch x let se to posunulo, alebo jestli tam jsou ještě nějaké další věci, které... Myslím, že jako kdyby to bylo na těch inženýrech, tak tam těch 10 vteřin jako nechají, protože prostě ta se musí přece stěnout, jinak je to jako špatný pro uživatele, ale už tam není, teď je myslím minuta, nebo tak něco. To je složitější celý téma, teď je jakoby, já jsem mluvil o těch varkách, že tam můžu deployovat varko, a já to ve skutečnosti můžu deployovat jako AR. Ty jednotlivý moduly, pak už se s nima jako pracuje jinak, jo? Že varko tam bude nějaký, který bude dělat ten frontend a pak tam budou nějaký další, který budou dělat jakoby nějaký backendový moduly a tam ten request může běžet třeba hodinu, tam už to nikomu nevadí třeba. To hodně jakoby to posunuli, jde o to, tak jakoby, co to je za druh aplikace? Jaký, tak co si od toho jakoby slibujete vlastně, jestli třeba využijete tu elasticitu jako... Dobrý, to by se mohlo podařit. No, tak ty kontakty tady někde byly. Já jako, že jo. Pokud to bude ta situace, ten to dělá, jako ten nám radí, tak... se končilo na jinde, kde se zapnula... To vypneme, to nebude problém. Tak... Jestli tam jsou ještě nějaký, jakoby... překážky, jo? Vím, že nějaký verze Hibernate s tím ani nešly, protože záviseli na těch třídách a takhle si. Jako ten čistý App Engine, jakoby, aby se to všechno... Ten jakoby, čistý App Engine, jak tam je, má pořád nějaký jako limity. Jo? Můžu si třeba pustit thread, ale ten thread nesmí trvat díl, než kolik trvá ten request. Takže bych si tak jako pěkně pustil nějaký thread pool a něco. Jako, ne, takhle to není. Právě protože
Nevím, všechny ty restrikce mají nějaký význam, že jo? Tlačí mě to do toho, abych to napsal prostě bez toho, je super škálovatelně, aby on pak mohl ty aplikace, ty instance nahazovat a schazovat, aby se nic nestalo. Jo? Takže nějaký globální stav typu mám nějaký thread pool nebo connection pool, který něco jako mi dělá, tak to prostě není jakoby žádoucí pro tenhle ten způsob nahazování, schazování. Ale tak vždycky tam můžete to narvat přes ten docker třeba. Takže si tam můžete dát vlastně jako cokoliv, které budete chtít. A tyhle restrikce tam vlastně jako nebudou. Tenhle ten docker mi zapne jako normální virtuální mašinu v podstatě s mojí Javou, mojím Tomcatem mašinu. No, co tam, co si tam jako nadefinujete, to tam jako budete... To jsou jako odlehčený virtuální stroje. Že v nich není nic, kromě ty Javy třeba. To je Linuxový odáv. Já jenom to jako umí hodně věcí. Ten, no to, jako to si myslím, že je jedna změna proti tomu stavu třeba před 5 lety, že prostě Docker neexistoval. Jo, Docker má tu velkou výhodu, že když se startuje klasický virtuální teď mluví Veršman a nemá mikrofon. Musíte alokovat fixní paměť, musíte alokovat jako procesory, nedá se měnit v průběhu toho běhu a trvá relativně dlouho, než se to zapne, vypne. U toho Dockeru je ten cyklus mnohem líp definovaný, takže třeba i Amazon umí udělat jako takový to dynamický škálování nad tím Dockerem. Jo, nad ECčkama to třeba neumí, že si jako udělá 20 a nad tím Dockerem je to jako líp manažovaný. Nebo umí to, ale jako ten Docker většinou to umí tak stejně, jako když to nahráváte to Varko. To stejně tak pracní, když tam vrazím Varko a je to. Vrazím tam Docker. Ještě dotaz k tomu Dockeru. Když budu teda variantu Dockeru, tak o té instance se nějak bude starat ten Google, nebo už si to musím manažovat sám? Umí se o to starat jo. Google, nebo Amazon. Dude. Myslím, že ty Kubernetes jsou volně napsané na míru tomu Dockeru. Takže co jsem jakoby viděl, tak to bylo postejné na Docker. Nevím, jestli... Ne, naopak, jako ten Magrant dokáže zprávat právě ty Dockery, mají no, takhle. Klaster těch Dockerů, tak jestli se tam musí použít ten jejich klaster, nebo se dá použít i Magrant. Tak podle mě ten klaster, co tam mají, ale teď už teda vařím z vody docela, takže to je nutné jít a ověřit. Podle mě ten klaster, co tam mají, je postavený na ty Kubernetes pro ty Kubernetes a ovládá se celý jakoby tím. No tak jo, no tak co jste říkal o ty hospodě? Tak jo, tak jo. Vidíš, tak jeden dotaz. No, tak ale to je poslední, ale víte, v nějakém jako přímo omezení pro tu aplikaci, kterou bych tam jako dával, kdyby bylo proti tomu, kdybych měl u své serveru, já nevím, třeba bych chtěl nějaký demozozovaně nebo nějaký pozornosti. Jako přímo. Ty omezení, jako cože, nějaký mod, co to? Jako jsou omezení, které plynou teda z toho, když se rozhodnu, že budu fakt jako, budu nadřeň a využiju tu platformu as a service, jejich nejryzejší podobě, tak tam těch omezení jako by je dost, třeba nemůžu se hrabat na file systém příliš, prostě jakoby nic, na co by se dalo spolehnout, že tam bude zůstávat, určitě nemůžu napsat jako na file systém, protože ta mašina klidně zmizí, jako o tom, co vyjedu všechny, takový, jo, nemůžu pustit ty dready třeba, jsou zakázané různý reflexe třeba, můžu, ale jenom nad svýma třídama, určitě se nemůžu hrabat jako v třídách, prostě který nejsou s tými aplikací, třeba. Takovýhle jakoby omezení, jo, ale to asi není tak, jste to myslel. Tam bylo to jako v rámci routingu nebo nějaký takovýhle věcí? Jako síťový no, nějaký to. Omezení, no to nevím, že by byly nějaký, nevím, o ničo. Já vím, že se řešil nějaký problém, nějaký společnost, který jsem si dělal, že právě vymýšleli prostě nějaké řešení IDMka, pro zkracování identity, chtěli to mít jako v cloudu a chtěli to podávat jako as a service pro každého, kdo se jako tom přihlásí, nebo přišel někdo a řekl OK, tak my to ale chceme, aby jakoby ta servisa se na to bude zpracovat, aby jsme mohli mít naši jakoby demo zóně, co znamená, aby jsme jako měli tu IP room na to přidanou nebo něco takového. A vím, že tam se na to narazilo, protože tenkrát tam využívali cloud, je to asi 2 roky zpátky, využíval se cloud nějaký Microsoft nějaký. Azure. Děkuji. A jo, a prostě to nešlo. Dělal jsem tam hodně velký celky úplně tomu, jak to udělat, aby to prostě bylo zabezpečený, aby se to přihlásilo. A že tam jakoby narazil na nějaký jako hodně velký problém. A já jsem se chtěl, jestli něco takového víte o tom, že by něco takového mohlo být u toho cloudu. Já
jsem úplně asi mimo. Jakoby můžu určitě nastavit firewallové pravidla pro ty své, pro ten svůj projekt takový makový, že to bude jenom s tím sítě, třeba jo, ale to nebude u mě někde jako. Vlastně tam jsou nějaký ty VPNky, no. Ale stejně to poběží jako někde prostě v Holandsku nějakým, že jo, datacentru, nevím úplně prostě přesně, takže sorry. Já mám možnost ovlivnit, odkud ty requesty budu jako brát, nebrát. No. Já můžu třeba za AWSko, tam jako skoro žádný omezení nejsou, tam můžu dělat téměř všechno. Vím, že tam mají třeba nějaký jako obrany proti DDoSu, vím, že tam mají třeba rate limity na SMTP, no, že se mi stalo, že jsem doručoval předtím toho mailu, ne spam mi teda, on to byl jako relay mail, server, a tam normálně oni měli prostě filtr, ale jsem jim, jo, že velký množství mailů a oni točili ořezávat. Ale ve chvíli, kdy jsem napsal, tak mi to prostě zapli bez omezení. Takže ty sítě tam jsou spíš jako DDoS, spameři, ale většina tam jako omezený není. No. Potom samozřejmě třeba Amazon, když používám ty levnější instance, které mají ten kreditní systém na procesory, tak tam samozřejmě můžu vyčerpat ten kredit a pak získám, mám málo procesorů, ale v podstatě to je jako plnohodnotný počítač. Tam jediný základní omezení je cena prostě, že pokud jako to používám jako spouštěč virtuálních strojů, tak Amazon a zřejmě i Google Cloud Platform jsou prostě drahý na to, protože to není ta jejich hlavní předná hodnota. Pokud chci jenom použít virtuální stroje a mám v podstatě jejich fixní omezení množství, že jich mám 20, tak je jako nejlevnější si prostě mít vlastní servery. No. Tak nejlevnější stroj tady je asi za $5 měsíčně. No to jo, ale tam jde o to, že je jeden, že jo, má malý omezení, jasně. Prostě jich mám 20, jo, nemám tam třeba žádný tu škálování, tak pak prostě vychází dráž. Jako. To tak asi nejlevněji vychází prostě někde nějaký buď vlastní server nebo poskytovatele, jako který dělá třeba OpenStack v Čechách. Ale tam prostě to už se dneska většinou, když převádí existující aplikace, jako nový věci se takhle nedělají. Takže nejhorší je to, že se o to musíte starat, že jo, a to se snažíme odbourat. A někdy uděláme něco i o Amazonu, nebo tady, jo. Jo, přesně, chceš mluvit o Amazonu, tak si udělej vlastní přednášku. Tak jo, tak mě pojď vymotat, prosím tě, ještě to stalo. Jo, tak jo.